Televize Prima uvádí Dokonalý podraz. Jsem to ale pěkný, převážně. Hustý. Bum! Jo, rozjeď to. Bum. Hele, JB, řekni šéfovi, že benzínu mám fakt dost. Stacy, máte ty dluhopisy? Ano, pane. Vezma. Ahoj, Tone. V sobotu tě potřebujeme na službu. Jasně, Oranžový ponožky. Jacku. Hele, ahoj, Pen, musíš mi pomoct. Tuhle písničku zrovna hráli v rádiu. Ne, Jacku, musím s tebou mluvit. Proč? Chtěli vidět všechno. Akce léčebna. Řekla jste někomu, že peníze zmizely? Ne, ani správní radě. Pane Forde, byla jsem za všechny ty dary zodpovědná. Půjdu do vězení. Ne, na tohle nedojde. A kdo je finanční správce? Jmenuje se Jack Hurley. Dělá pro jednu z největších firem. Říkal, že správnou investicí peníze znásobí. Byl velmi nadšený a milý. Jak velké dítě. Já to připravila, on zkontroloval. A kdy jste si uvědomila, že je něco špatně? Příští týden otevíráme jídelnu a potřebovala jsem vypsat pár šeků. Jack mi nebral telefon, proto jsem zavolala jeho šéfovi a ten mi řekl, že nemá záznam o tom, že bychom tam měli účet. Jak je to vůbec možné? Ta společnost falšuje svoje záznamy, takže s Hurleyho s pronevěrou nebude mít potíže. Klasika. To se děje pořád. Lidé mi svěřili svoje peníze. A vy jste věřila Hurleymu. Michelle, není to vaše vina. To si pamatujte. Nevykládejte si to zle. Po zkušenosti s Jackem se musím zeptat. Proč to děláte? No, máme stejné důvody. Není na tohle trochu brzo? Co? Co máš? Jo, aha. A záleží na tom. Opravdu. Důležité je, že ta milá dáma pomáhá nakrmit lidi a že nesmí jít do vězení. Hele, ten chlap už je možná na druhé straně světa. Jdeme. Má všechny měsíční výpisy. Proč prostě nemůže tu firmu Jen zažalovat? si jdi do 7letého soudního sporu proti firmě z Wall Street s právníkem pro bono. Uvidíme, jak dopadneš. Ne, musíme Jacka Hurleyho najít. Hardis, ne? Jack Hurley, finančník McT Capital Investments, svobodný, čistý rejstřík a vlastní byt v Maríně. Naposledy viděn, jak ujíždí po firemní příjezdovce. Kde je teď? Můžu ti jenom říct, kde není. V mým světě. Nemá žádný připojení na internet. Peníze z charity pravděpodobně převedl na hotovost. Jestli je takovej, vypálej mu prachy díru do kapsy. Takže nevíme, kde v téhle chvíli je. Musíme teda zjistit, kde byl. Tady je poslední výpis z jeho kreditky, než zmizel, takže bar, striptease, stánek s tacos. Oni berou kreditky? Thajská masáž, vím, že tam kreditky berou. Bar, zápas, televize, jenom z neděle. Bezva, je v tom nějaký systém? Nacházíš v tomhle systém? I jako byli z cirkusu, kdyby byli opilý a maniak. Ne, předpokládáme, že ten člověk je pořád ještě v LA, ale ty jsi sám řekl, že může být na druhé straně světa. Ne, pas nepoužil, pořád je ve státech. Tak to okruh zužuje. Určitě ano. Je závislý, ve stresu. Žádný velký průzkumy nepodnikne. Zůstane ve svý bezpečný zóně. Bude v LA. Jasně. Dobře, uděláme to po staru. Parkerováty vlez do jeho bytu, uvidíme, co zjistíš. Sophie a já projdeme obchody a vy, pánové, oblíbený místa, ale nevyplašte ho. Jen ho sledujte, ať nás dovede k penězům. Jasně. Striptýzek.
Jo, hele... A neměl bys u sebe nějaký drobný? Tak 100? Promiň, co? Fakt myslíš, že u sebe nosím drobný? Bar číslo 12. Vidíš to místo? Nezdá se, že by ten chlap žil jako v bavlnce. Ne, to ne. Ukaž mi ještě tu fotku. Nenaštvi se, ale asi jsem ti vylil do auta tříšť. To byl aspoň litr, Hardis, ne? Tolik zas ne. Teď to víčko na té blbý podlaze Ani plave, to nateče na přeháníš. zadní sedadla. Seš Hele, až dramatický. se vrátíme, tak to Uklidni vyčistíš. se. Vyčistíš Počkej. to hned, jak se vrátíme. Tamhle je náš muž. A nesnaž se Koukni okamžitě měnit téma, když... Bude to on. Jen odemkněte. Já fakt nechci. Ale jo, chcete. Vážně ne. Takže nejte, našli jsme Harleyho na 12. Ne. Jenom Přijďte pojďte. se. Ne. Úžasný. Viděl jsi, jak se snažil vnutit té holce klíčky? Jo. A má to snad být naopak? Promiň, vážně, u tebe by to tak fungovalo. Opravdu? Málem jsem ti to auto umyl. Hele, Skoro. o 10 babek, že ho umyješ. Ani Garantuju. umyl. To nikdy. Chytit! Tak pohyb, rychle z auta! Myslel si, že se ztratíš, ne? Nic takového jsem o něm v záznamech nenašel. Ne! Varování ti nestačilo? Nech to mě! Mám zbraň! Mám zbraň! Dobrý, vezmi klid, se, ne? klid! Co blazíš, co blbneš? Vypadněte! Hele! Neblbý, ty se zbláznil, ne, člověče? Jdeme pěšky, chlapi. To se ti povedlo, odrovnat jim motor. Mířil jsem na nohu. Jo, Dej mi tu zbraň, Hardis. proč? Ztratili jsme ho. A my jsme ho našli. Je za rohem na Cypress. On opravdu spí? Má otřes mozku. Já otřes mozku měl, to nechrápe. Ty prachy v autě nejsou. Tak ho probuďte do 5 minut, zjistím, kde jsou. Jo, a co uděláme, když tě pošle na falešnou stopu, no? Přivážeme ho k židli? Nechci na seznam svých zločinů přidat ještě únos. Tak co uděláme? Musíme na to hodně chytře. Zahrajeme si s ním. A kdy? Za 5 minut půjde do okresního vězení a bude mimo dosah. Omyl, nezavřou ho policajti. Protože Jack Hurley se zavře sám, víš? Lidi, jdeme. Kde jsem? Pamatuju si, že jsem seděl v autě. Přísahal bych, že jsem bůral. Jo, to jo, narazil si pěkně. Do něčeho, čemu se říká dno. Vítej v léčebně. Bože. Vystudovala jste Cambridgeskou fakultu, získala jste Wilworthův grant na výzkum terapie závislosti. Doktorko Tenerová, nestává se denně, že by někdo vašeho významu přišel na stáž? Člověk by neměl zůstat mezi akademiky, odtržený od reality, doktore. Jsem připravená ušpinit si ruce v praxi. Naše léčebna neléčí privilegované. Tady na postavení nezáleží. Hlavní myšlenkou je, že jsme si rovni. Takže první, co děláme, když nám lidé přijdou, je, že jim vezmeme vše, co je spojuje se světem. Mobily, diáře, dokonce šaty. Narušení koloběhu. Správně. Důležité. Doktorko, společenská místnost. Připravená ušpinit si ruce? Ahoj, jsem doktorka Tenerová. Dnes povedu vaši skupinu. Ještě předtím, než začneme, byste se nám mohl každý z vás představit a říct nám, proč jste tady. Jsem Marcy. A jsem tady, protože máma je panovačná mrcha. V podstatě. Aha,
Upřímná. To je dobrý Já začátek, jsem- Marcy. Rodný Deron. Hodně moc starý. Ale Ahoj, já jsem Rose. Jsem těžká kleptomanka, rodiče jsou bohatý, ale i tak kradu. Protože se nesnáším. dobře, Rose. A příště se o to podělte se skupinou, ne s podlahou. Oční kontakt je brána ke komunikaci. Fajn. Kdo je další? Jo, jsem Tom a moc rád piju. Jsem Jack, alkoholik. Díky, Jacku. Taky nikotin. Náplasti, ne ty cigarety. Dobře. Porno na netu a taky mimo něj, to taky. A chorobný hraní, chorobný lhaní, taky přejídání. Takos. S nima mám velký problém. Všechno to začalo, když jsem byl jako agent CIA v Bejrutu. Ne ty takos, ale moje pití. Něco vám povím. Vypadá to, že jsem se v tom opileckém umámení dostal sem a zapsal jsem se. Dobrovolně. To asi znamená, že jsem na dně. Aha. Výborně, Jacku. To bylo velmi statečné. Co se vrátit zpět k Tomovi? Ke mně? Ne, Jack je... Ptejte se Nicka Noltyho, proč mě? Říkal jste, že rád pijete, ale neoznačil jste to za problém. Protože o nic nejde, pití mě uklidňuje, soustředím se. Aha, rozumím, takže vy se alkoholem vlastně léčíte, že? O co vám jde? Hele, doktorko, a víte, jaká je definice závislosti? Každé nutkavé chování, které má negativní dopad na váš život. Mohli bychom říct, že boty za $1500, které máte na sobě, jsou závislost. Ale já žádné potíže nemám. Ale já mám taky buty rád, takže jsem plně dravej. Děkuji vám, Seme. Ale já si nemyslím, že mi tímhle Tom na mou otázku odpověděl. Jo, fajn, dobře. Můžeme mluvit o mým problému s pitím nebo o vašem problému s botama, anebo můžeme mluvit o Jackovi, který má velice vážný problém. Výpadky paměti. Nejsme tu snad kvůli tomu, doktorko Tenerová? Jistě. Tak nám o tom povězte. Je to zlý. Nevím třeba, kde jsem zaparkoval auto. Hodně nerad jsem poslem špatných zpráv, ale ošetřovatelé říkali, že jsi ho zdemoloval. To nebylo mý auto. Ne, svý auto jsem zaparkoval v centru. Parkovačku jsem měl v kapse. A potřebuju ho najít. Dobře, fajn, to byl dobrý začátek. Chtěl byste k tomu ještě někdo něco dodat? 1500 babek za boty? Pěkně vás natáhli. Tady jste, Rose. Hledáme vás. Čas na váš lék. Co? Na lék? O čem to mluvíte? Byla vám diagnostikována kleptománie a kromě terapie máte ještě brát léky. Ne, žádný léky brát nechci. Vždyť to vůbec nic není, Rose. Antidepresiva bere každý den 20 milionů Američanů k léčbě různých poruch chování. Neublíží vám. Ozvi se, kotě. Pojď. Fuj. Harley je velký chlap, ne? Jo. A hlídač parkoviště taky. Proč je sedadlo vepředu? Kufr se dá otevřít i bez startování. Někdo v tom autě byl. Co zase máš? Vydrž chvilku.
tam bomba. Cože? Dobře, poslouchej, Tak to ne. zůstaň sedět. Ne, Zůstaň ne, sedět, prosím, nikam uhni, nechoď, uhni, ani se uhni, není, uhni. poslouchej mě, je přímo pod sedadlem. Jasný, takže reaguje na tlak, jestli se pohneš, tak ta věc bouchne. Klid. Reaguje na tlak. Sakra. Reaguje na tlak. Dobře. Tlak. Hele, jasně. Eliote, běž sehnat pytel cihel, jo? Cihly a položíš je na sedadlo ve chvíli, co se zvedne. To funguje jenom ve filmech. Pytel cihel je hodně dobrý plán. Máme 2 minuty. 2 minuty? Zmlkni již. Soustřeď se. Ty jsi řekl, že máme jen 2 minuty. Takže. Dráty vedou k počítači v palubce. Asi snímají tlakový senzory v sedadle. Počkej, je to bomba řízená počítačem a já počítačům rozumím. Počítačová bomba. Musíme restartovat systém. Jo. Mám to odpojit. Bože, já tu umřu. Ne, nejdřív. Hele, koukni se pod kapotu a řekni mi, jak je to připojený k elektrice. Vidím to. Je tam spousta drátů. Jasně, že je tam spousta drátů, je to počítač. Dýchej, tak dobře, jo? A víš co? Hele, teď musíš všechny ty dráty vytrhnout ve stejnou chvíli, kdy restartuju systém. A tak tu bombu napálíme. Jaká je tolerance chyby? Půl sekundy. Pošli mě znova pro ty cihly. Připraven? Ne! Připraven. Jo. Teď! Ha! Suvenýr? Ne, stůj, s tím si Tam nehraj! jdeš. Musíme ho prohledat. Musím jít a dát se dokupy. Pobrečet si. Starý kámoši. A nový. Mira! Co? Zase oni? Kdo to je? Zeptáme se. Nuestros amigos de cantina. Znáte Herliho? Kde jsou mý prachy? Do 5 vteřin peníze, jinak smrt. Ne. Nám je vrátit dřív. 5. Klidek, ano? Páni, jsme s vámi na jedné lodi, jasný? Jsem z Kingstonu z Jamajky a chci z toho parchanta Herliho dostat prachy. 4. Myslíte, že si hraju? Páni, jde nám o stejnou věc, chovejme se teda jako gentlemani. 3. Počítej dál a střelím tě do hlavy. Můžeme to vyřešit nad nějakým osvěžujícím nápojem. 2. Řekni jedna puta. Hele, počkej, ty jsi Korejec, ty Mexičan, já Jamajčan. Jasný? Takže jsme v jednom týmu. 1. Počkat, mám vaši bombu. Tady. Čilani. S ním asi nezačínej. Takže ho chce dostat ještě někdo jiný? 1sekundový zpoždění. Budu mít čas, abych se schoval pod auto. Možná to stihnu a možná, že ne. Jedno je jistý. Vy zemřete. Takže se uklidněte a ustupte. Ven, Kaňa! Vámonos! Hele, Eliote, jak si řekl, že se vrhneš pod to auto, chtěl jsi mě strhnout sebou, viď? Ještě. Mluvím vážně, nehraj si se mnou. Naštvu se. Kde je Herli? Harley? Já nevím, pravděpodobně vede stejně závislé družstvo ve vzrušující hře Simon řekl. Vypadáš hrozně. Děkuju, seš milá. Potřebuješ snad něco, Sophie? Jo, Elliot a Hardison už jsou na cestě sem. Fajn.
Pozor, páni. Ty se třeseš. Já vím, mají moc spuštěnou klimatizaci. Nepil jsi 48 hodin. Máš absťák. Sophie, jsme tu jako na léčení. Hraju to. Aha, Jo. to ti gratuluju. Napálil si mě. Ach, bože. Přejete si? Ano, přeju. Rád bych viděl pacienta Toma Bakera. Jste jeho příbuzný? Proč? Máme tu přísné zásady. Návštěvy pouze rodinných příslušníků. Nechceme, aby uzdravování pacientů bylo narušeno okolními vlivy. To je vynikající politika. Jsem Tomův bratr. Těší mě. Mark. Já jsem tu s ním. Takže jste přítel... Ale ne, já jsem tady s ním. Myslí si, že když flirtuje žárlím, ale to ne. Kdybyste vypadala jako Brad Pitt a chtěla s ním randit, to by bylo naopak vážný. Pohni zadkem, hochu. Takže Jack Hurley neoškubal jenom tu jednu charitu. Připadal jsem si tam jako na sjezdu lumpů. Severní Korea je centrum padělání, takže Hurleyho firmu zcela určitě využívají k praní špinavých peněz. Jo, a ten Mexikánec měl přízvuk, jako kdyby byl z Oaxaca. Možná, že sicario, zabiják drogového kartelu. Skvělý, takže chlap, který ví, kde ty peníze jsou, je chrobnej lhář, krása. Je ti dobře? Jo. Nenašli jsme nic v jeho autě, v bytě, v kanceláři. Ty peníze má u sebe někdo jiný. Eliote, zjistíme něco o lidech, které zná. Já seženu jejich jména a vy dva je potom musíte najít. Ale co ty gangy? Ještě pořád máme jistou výhodu. My máme Hurleyho, tak. Myslela jsem, že mě moji pěstouni chtěli jen, aby dostali od státu peníze. Ale teď mi dochází, že se nemilovali. Jen chtěli někoho, kdo by je měl rád. Měla si vlastně zaplnit mezery v jejich vztahu. Přesně tak. Ale když se to nestalo, stáhli se. Jo, Tak jsem začala krást. jasně. Teď už je mi to všechno jasný. Počkat. Neříkala jsi, že máš bohatý rodiče? Správně? Protože pod svým přívěsem našli hroudu zlata. Páni. Promiňte, děkuju, Rose. Tak jo, ve zbývajících 5 minutách bych vám ráda něco řekla o léčivých účincích omluvy. Bodlem já můžem říct hoden cigát. Hovelo. Jasně. Počkej, co jsi to teď říkal? Děkuji, Seme, to bylo moc dojemné a navíc velkorysé. Teď jeden po druhém. Tak, kdo chce začít? Já, klidně. Tome? Co? Tome, komu si myslíte, že byste mohl pitím ublížit? No prosím, už je to tu zase. Jste připraven se jim omluvit? To on se hlásil, já ruku nezved. Hele, myslím, že já se za pití omlouvat nemusím. Spíš bych se měl omlouvat, když nepiju. Jsem větší hajzl střízlivej než opilej. Ja? Jestli jsi střízlivej teď, potom jo. Děkuju, Marci. Super. Musím říct, že jste mě trochu zklamal. Myslela jsem, že dáte Jackovi lepší příklad. Jsem si jistá, že zná pár lidí, kterým by se omluvil rád. Je jich víc než pár. Možná na sebe museli vzít část jeho zodpovědnosti. Možná je nějakým způsobem zatížil. Jacku, koukněte. Chci, abyste si vzal ten blok a napsal do něj jména všech těch lidí a pak jim zavolal. Omluvil se jim a ulevil jim od jejich i vašeho břemene. Dobrý nápad. Právě mi volal a zněl divně. Jo, viděli jsme, jak se k vám tuhle choval tady před barem. A tak... Jo, tohle ne, to mě neobtěžoval. Koupil mi auto a snažil se mi vnutit klíčky. Koupil vám auto?
Moje mi kleklo. Jack mi chtěl pomoct. Jo. Děkujem za váš čas. Jo. Za málo. Naschle. Naschle. Slepá ulička. Co je na seznamu dál? Strip klub Barryho Screech. Není tak zlej. Část peněz dal lidem, co je potřebovali. Všim se, že všichni záporáci znají stripterku? Znají jich nejmíc to. Co to vypovídá o tobě? Hned tam Že jsem budu. záporák. Co se děje? Volali z léčebny. Snažil se přelézt zeď. Omlouvám se, že vás obtěžuji, ale viděl jsem vaše poznámky. Zdá se, že je to problémový člověk. Máme ho dát pod zámek? Ne, omlouvám se. To jistě nebude nutné. Jste ochotný vrátit se do pokoje? Podívej, chtěl jsem ti říct, že mě mrzí, že jsi mě musela vyzvedávat uprostřed noci, když jsem nebyl schopný řídit. Nezasloužím si tě. Poslouchej doktory a uzdravíš se. Ano, odpouštím ti. Pa. Promiňte, ze které pobočky FCC vlastně jste? Ze San Franciska. Nezmínil se vám pan Hurley, ve kterém zařízení je? Je mi fajn. Snažil se s pomocí prostěradla přelézt zeď. Jsem s tím chlapem zavřenej 24 hodin denně. Taky bys utekla, jen jsem potřeboval na vzduch. O nic nešlo. Potřeboval ses napít. A ne jednou. Jsme uprostřed akce. Co jsi sakra myslel? Nejte. Pověz mi o něm něco, co už o Herlim víme. Musíme si o tom promluvit. Ne, já teda nemusím. Ty to potřebuješ. Mně je fajn. Řekni mi, co víš. Máš velký problém. Sophie, chceš mi pomoct? Opravdu mi chceš nějak pomoct? Tak mi dej nějakou práci. Prosím, dej mi nějakou práci. Tak dobře, víš... Ukázalo se, že Hurley není tak zlý, jak jsme mysleli. Stejné množství času a peněz dělí mezi závislosti i pomoc druhým. Definuj pomoc. Nahodilé laskavosti. Třeba jedné servírce koupil auto, jiné ženě zaplatil studia. V tom člověku je víc, než jsme si mysleli. Ale okradl charitu. Co víc potřebuješ, abys... Neříkám, že bychom ho měli poplácat po zádech. Poslouchej, ten chlap, jasný, je závislák. Dobře, ví, jak manipulovat s lidmi. Můj otec byl závislák, i můj děda. Vím, jak ty lidi fungujou. Dám ti čas, abys o tom popřemýšlel. Tahle postava je bezva. Je skutečnější než ostatní. Sterling. Poslala mě firma. Bojí se o tebe. Tohle místo je drahé. Rádi za tebe zaplatí účet. To je vtip. Léčbu synovi rakoviny jsme zaplatit nemohli. Vyhozené peníze. Ale ty se nám upíš k smrti. A tohle tvoje pojistka zahrnuje. Prvním krokem je přiznat si bezmoc. Možná je to mnou, ale to nehodláš udělat. Vypadni! Víš, jak se mě zbavit, ale to by porušilo všech 12 kroků. Já to zvládnu sám. Jen tak dál, svěřte se. Mně vůbec nic není, jen trochu piju. Byli mě skoro furt. Chovali se hrozně, musela se potit. Nějaký malý okno. Nebeská brána. Jasně. Klepání na nebeskou bránu. Volání na kránu. Kde jsou prachy? Nic nemám. Peněženku mi vzali, když jsem přišel. Seš v pohodě? Nechci zase utíct, že ne? Přestaň s těma svýma vtipama a předstíráním, že ti na lidech záleží. Na mě tohle neplatí. Já do tebe vidím. Tak, potřebuješ pátý krok. Tak co ode mě chceš? Pravdu! Dobře.
Dobře. V Bejrutu jsem nebyl. Ty. Počkej. Ty chceš vědět, proč jsem tady? Opustila mě manželka. Tehdy se všechno změnilo. Projděte chodby a taky pokoje. Záchody taky? Jo. Ty jsi nevzal peníze jen těm gangům. Že ne? Dobře. Dobře. Okradl jsem charitu. Vím. Ale není to tak, jak myslíš. Měla to být velká akce. Michel vede tu jídelnu pro chudý. Ale nedělá to pro dobrý pocit. Dělá to, protože je dobrý člověk. Chtěl jsem jí pomoct. Tak jsem jí vybral účet. Díky triku mý peníze ze 4násobím. Zatím nic. Pokračujeme. Co je? Takže jsi jí chtěl prachy vrátit? Chtěl jsi? Řekni mi, Tome. Lhání, podvádění, okrádání. Když tím někomu pomůžeš, není to v pořádku? Co se děje? Já jsem to nechtěla. Byl to jen instinkt. Páni. Vzala jsem ji jednomu muži na chodbě. Dobře, musíme vypadnout. Proč? Jdeme. Co je? Nestůj tady. Pokračuj. Půjdem to. Fakt musíme pryč. Dobře, Parkerová. Vlez do ventilace, dolez k bráně. Ne. Ne? Ne, cítím, že tady dělám slušný pokrok. Hele, potřebuju tě opravdu. Slyšíš? Co je? Obvykle se mě nedotýkáš. A vlastně nikoho z nás. Máš v srdci díru, Tome. A ta ti nedovoluje zblížit se s lidmi. Má pravdu. Jo. Jdeme! Harley říká, že peníze jsou v autě. To je nesmysl. Detailně jsme ho prohledali. Jak se zdá, tak asi ne. A jak jsi ho zlomil? Cože, ty jsi ho pozval na tacos? Nejte, ty ho kazíš. Hele, počkat. Nespal jsem dlouhý 3 dny. Měl jsem konflikt s 2 Gangy, který mimochodem znají můj obličej. Seděl jsem... na bombě. A tohle se nemuselo stát, kdybys mu koupil tako. Proč tomu chlapovi pomáháme? Proč ho nepředáme Poldu? Poslouchejte mě, neříkám, že mu vystrojíme Oslavu, ale jestli mu nepomůžem, bude za pár hodin mrtvej. Jaký je plán? Můj bože. Neboj se, nezabijou tě, dokud nedostanou svý peníze. Ty nic neneseš? Říkal jsi, že je máš. Kde jsou? Já je mám, přísahám. Chvíli potrvá, než je vyndám. Bezva. Hele, slyšíš taky to pípání? Jo. Myslím, že se... Počkat! Andere! Je tam bomba! Cože to říká? Tam Tam je bomba. La bomba na vrzetí! Okamžitě pryč! Vámonos! 30 vteřin! Rapido! 30 vteřin? To jsem vědět nechtěl. Proč jsem nejel do Německa? Dobře, vydrž Sakra. chvilku. Ne, nemáme chvilku, musíš odtud vypadnout. Dělej, pojď Vypadni! Zdrhá! Najdem si ho!
Čilani? Jamajčani museli přijít na to, kde ty prachy jsou a vzali si je. Taky bych to udělal. Náš šéf nebude mít radost. Vamos! Padáme! Mizíme! Nastup! Není ti nic? Ne, jen jsem nečekal tak velkou explozi. No jo, omlouvám se, ale když nepoužíváš svoje nádobičko... Bezva, a co jste udělali s tou čilanskou bombou, kterou jste zneškodnili? Proč? Tak. Jsem rád, že jsem v tom autě neseděl. A jak je na tom? Ahoj, Harley. Tak jak je? Já si nejsem úplně jistý, co se stalo. Běž! Běž! Doktorka Tenerová! Harley, naskočte si! Hned! Vy jste mi chtěli pomoct? Přesně tak. Záleží vám na mě. Spolupracujete a přitom se nemáte rádi. Ale to ne, on a já jsme... Vycházíme my... spolu dobře. Pochop, někdy v zápalu člověk řekne na terapii věci, které tak Ty jsi nemyslí. to ale myslel vážně. Ale už je to snad za náma, Řekni, ne? Harley, že to byla pěkně divoká jízda. Až na tu falešnou stopu, na kterou si nás naved. V tom autě prostě žádný prachy nejsou. Neřekl bych. Ocelový radiálky. Co vy na to? Přiznávám, na tohle máte talent. Ještě jsou cítit gumou. Za chvíli to vyčichne. Moc vám děkuji. Není nic. Vážně. Nemáte tušení, kolika lidem to pomůže. No, tak radši běžte. Takže vezmeme tašku a půjdeme. Bezva. Stůj, vyhrál si. Tady máš. Co to je? Tvoje nová identita. Je tam řidičák, taky pas a rodný list. Průkaz do knihovny, členství v Netflixu, Semův klub. Jo, a taky permice na cvičení ve fitku. Třeba tam pár takos vypotíš. Ale tohle jste lidi nemuseli. No vlastně museli, protože Jack Harley zemřel. Zabili jsme ho. Jo. Takže tohle je tvoje šance začít znova. Hele, a odpustí mi Michel, když dostane vyplacenou mou životní pojistku. Jo, a co to jít trochu oslavit? Dáváme ti druhou šanci, tak to nezvorej. Jestli jo, dozvíme se to. Jedeš vlakem. Nemějte strach. Fakt. Od teďka žiju poctivě. A hned jak přijedu do Zarito, Ano. najdu tam lidi se stejnými problémy. Slibuju. Děkuju za všechno. Není zač. A kdybyste potřebovali sponzora, jsem vám k dispozici. Jasně. Pojď sem. Tohle ne. Budu si to ty? pamatovat. Tak jo, mějte se. Dobře. Ještě ale máme něco na práci, že je to tak? Jo. Co? Je to nějaká jako filmová scéna, nebo tak? Nebo... Já si myslím, že hru nechápe. Káhirské muzeum, expozice antiky. Konečně! Tohle je ta poplachová místnost. A bude pro ní nejlepší. Jsem si jistá. Tahle léčebna pro ně není. Ne, potřebuje být s lidmi, kteří rozumějí problémům, se kterými se potýká. S lidmi, jako je ona. Ahoj! Ahoj! Stýskalo se mi.
Jak dlouho ty prášky účinkujou? 24 hodin. To je škoda, mně se takhle líbí. Tak pojď. Eliote? Připraven dokončit, co jsi začal? Jsem připraven se napít. České znění připravili